dobrý večer. A děkuji nádhernému publiku za to krásné uvítání. Já bych si vám dovolil jak si připomenout jednu ze svých písní, kterou jsem kdysi naspíval na jednu ze svých alb. Píseň o rakovi. To byl opravdový hit, jaký se podaří jednou za 60, 70 let. Jak se dnes říká, pecka, kterou jsme se trefili přímo do černého. To se hrálo všude, opravdu všude, ve všech krematoriích. Píseň o rakovi, a pozor! I s legendárním Armandovým stepařským číslem. Zapal cigáro si zapal, když budeš kouřit, dostaneš raka. Ale ne hned, za 15 let. Ale ne hned, až za 20 let. Rak chodí pospátku, ale já taky, rak má klepeta, ale já taky. Píce, budeš chrchlat píce, chuchvalce, a budeš kašlat chuchvalce, ale ne hned. Šubarubarubaruba, až za 15 let. Šubarubarubaruba, ale ne hned. Až za 20 let.